Tak u kamery máme pana Petra Stískala. Máme pro něho první otázku. Jak jste spokojen s dnešním výkonem, pane Stískal? Tak určitě, ale mohlo to být lepší. Nesedla mi gumička na rozdělovaču při druhém pokusu a ten první, tak všichni víme, bylo enko, že? A z jakého důvodu? Tak odpojil jsem pro něco dřív, než mi dal pokyn rozhodčí. To se vám nedělá, to jistě víte. Tak určitě, ale čekal jsem tam dost dlouho a myslel jsem, že už jako by to mohlo projít, no. To by člověk neřekl, zkušenosti máte a takovou školáckou chybu se necháte. Tak určitě, ale ta atmosféra, jako ten stres, to na člověka působí, že jo. A jinak jaké máte pocity po obou pokusech? Tak určitě, mohlo to být lepší, že jo, ale... Ale je to sport, jo. Je to sport, že jo, jednou jste nahoře, jednou dole, že? Přesně tak a všichni chtějí vyhrát, že jo. A my to dneska asi nebudeme. A nějakou cenou radu pro útoky? Cenou radu, tak hlavně to tam neprat moc brzo a počkat, až budou všichni na místě, že jo. Děkuju za rozhovor, pane Stískal. Tak určitě.